Já děkuji, paní Květě. A teďka zástupce strany SDS Milan Neubert a mimo jiné také mluvčí spojenectví práce a solidarity. Díky. Já vás všechny zdravím a děkuji vám, že jste dorazili. Dnešní den skutečně patří mezi ty, které se v minulosti velmi hluboce zapsaly do historie českého národa. 17. listopad stále připomíná hodnoty, které přesahují čistě vzato jenom pravo-levé dělení společnosti. 17. listopad 1989, tehdy bylo v Praze, to už byl protektorát Bloemenum Pöhren, bez soudu popraveno 9 představitelů studentských organizací. Byl to v podstatě finále brutální represe, kterou spustila okupační moc ve chvíli, když po 28. říjnu, nebo během 28. října a po něm přišly bouře českého národa, alespoň v městě Praze. O 2 roky později se tehdy sešli ve Velké Británii, v Londýně, studenti z 26 zemí a ti se dohodli na tom, že tento 17. listopad bude navždy slaven jako Mezinárodní den studentstva. Po druhé, a trochu jinak, se zapsal 17. listopad do naší historie v roce 1989. Stal se rozbuškou, která rozmetala sociálně demokratický režim. A ať si o něm můžeme dnes myslet cokoliv, tak většina lidí, ostatně jak tady zaznělo, to tehdy vnímala jako zahájení cesty českého národa k větší svobodě a demokracii. Ale když se podíváme kolem sebe, tak vidíme, že ta situace dnes je poněkud jiná. Říká se, že historii píší vítězové. Ostatně vždycky to tak bylo. A možná i proto dnešní den v Čechách se neslaví jako den Mezinárodní den studentstva, ale jako den boje za svobodu a demokracii. Mimochodem, nic proti tomu. Svoboda a demokracie jsou hodnoty, na nichž se jistě shodneme i přes tu pravolevou hranici. Ale existují, a to už tady taky zaznělo, ještě důležitější možná hodnoty, a tou první je mír, druhou suverenita. A to jsou věci, ke kterým se musíme hlásit a pro které musíme něco dělat. A teď krátce k druhému tématu. Já když jsem se zamýšlel nad těmi posledními 27 lety, tak jsem přemýšlel o tom, že se svým způsobem teď v této době něco opakuje. Na konci roku 1989 přeneseně vzato zhasla výkladní síň socialismu. A to, co vidíme dnes, je, že se začíná zhášet na té druhé straně. Protože Spojené státy přestávají mít peníze a začnou na nás tlačit, abychom si svou obranu zajistili s vlastními silami. To je něco, tehdy před těmi 27 lety zaznívala slova o zradě některých představitelů. A myslím si, že dnes to bude něco podobného. A ten, kdo se toho dožije, asi bude nový americký prezident Donald Trump. I on bude vnímán jako někdo, kdo zradil určité ideály určitých uskupení. Podle mne v Čechách v tuto chvíli to klíčové, ta klíčová linie střetu. Není střet mezi pravicí a levicí. To existuje, bude to existovat vždycky. Ale to, co vidíme kolem sebe, je střet mezi dvěma součástmi pravice. Jednou, která je neoliberální, spojená s globalizací, a tou druhou, která je národní. Když to zjednoduším, abych to personifikoval, tak v podstatě v tuto chvíli proti Klausovi a Trumpovi stojí Schwarzenberg a Clintonová. Levice je dnes v situaci, že sleduje souboj těchto pravicových uskupení a my to máme jako levice poměrně komplikované, protože oni obě strany dělají všechno proto, aby lidi získali na svoji stranu proti té druhé vždycky skupině. Ani jedno z těch uskupení není můj šálek kávy. A otázka je, co levice může v takové věci dělat. Přiznám se, že se mi nelíbí ani Trumpovi postoje, protože když si vzpomenu, tak on třeba slibuje velké investice do infrastruktury. A my, když si vzpomeneme, tak v Evropě před 80 lety taky byl jeden s Knírkem, který investoval do infrastruktury. Ale je tady jeden rozdíl. Clintonová v tuto chvíli
by znamenala okamžité pokračování růstu mezinárodního napětí, sociálního rozvratu, znamenala by napětí, znamenala by válku. Zatímco ta druhá volba znamená, že možná budeme mít trochu času, abychom se aktivně nějakým způsobem věcem postavili. Levici tedy podle mého názoru nezbývá nic jiného, než dnes částečně manévrovat, bojovat o čas a držet vlajku základních hodnot, základního směrování. Musí chránit bašty, vytvářet si bašty. A tohle vytváření bašt, a zase, protože přicházím skoro na konci, už to tady zaznělo, levice se asi těžko bude spojovat, ale tu baštu si musí vytvářet a jednou z těch bašt je prezident Miloš Zeman. A to je postava, která v tuto chvíli je pro nás důležitá, protože je jeden z těch, kteří se staví pevně právě proti globalizačním silám. Takže podle mě, ale i podle naší strany demokratického socialismu v tuto chvíli je důležité, abychom se všichni na levici dohodli na tom, že on by měl být naším společným kandidátem pro příští prezidentské volby. Takže to je závěr mého povídání a zároveň mého přemýšlení, když jsem dumal nad výročím 17. listopadu. Děkuju. Tak já děkuju Milanovi za jeho příspěvek a když se otočíte, tak uvidíte, že nad národní třídou se stahují mraky. Já doufám, že to nepřijde sem tak brzo, že ještě stihneme ty poslední dva řečníky.